Tak zkusíme přivolání. Výborně, Svášák. Ano, taky hodná holka. Taky hodná, taky hodná. Taky hodná. Je to volno. Co ty, Archi? Co ty, plesím tebe? Pojď, já vám sudám obojky. Pojď, keně. Pojď. Výborně, varána. Dneska čpoci vám sudáme obojky taky. Tak. Počkej. Kate? Katie, pojď, sundáme obojek. Obojek sundáme. Tak. Okay. Volno. Směr Praha. Ano, Archi. Fajn. Jorně, sit. Jorně. Taky hodná holka. Sit. Jorně, vašák. Volno. Tak, volnečko. Minem tady, pojď. Ano, ano, vážáci, ano.